Dalším hostem je divadelní, filmový, televizní i neviditelný herec. Víte, co je neviditelný herec? Ano, samozřejmě. To, ale naštěstí ho dneska uvidíte, jo? Není to nějaký vodič Ju a Hele v černém oblečení, ale je to rozhlasový rádiový herec a tím je Honza Hájek. Krev. Děkuji. Přišel z lahví, vy si můžete dát potom o pauze alkohol. Z lahví krve. Z lahví, jo. No tak kališnická církev, co pak bych tady mohla pít pivo? No rozhodně ne. No. Tak tam proměň víno ve vodu. Na zdraví. Na zdraví. Čau. A vy si dáte pak. Na zdraví potom. Na zdraví. Honzu Hájka, který je skrytý za velkými brýlemi, jakožto introvert, můžete znát z filmu Kobry a užovky, ze série Bohéma. Ty jsi hrál i v Ordinaci v růžové zahradě. Ano. To je super. Potom, kdo to sledujete? Bylo to super. Ano, vy. Já nechápu, jak stíháte to všechno. Já vás obdivuji. Taky ze série Božena, kde hrál manžela Boženy, jak se jmenoval? Manžel. No jo, to je on. Já to milovala, tu sérii, úplně. Ano, přesně, děkuju, úplně děkuju, geniální. Děkuju. Honza je... Vystudoval JAMU. Nedostudoval. Studoval JAMU, to je v Brně. Je to v Brně a nedá se to moc dostudovat, vám řeknu teda. Nedá. To tak prostě žiješ svůj krásný život v Brně. No. Já jsem v Moravské Třebové, jsem se rozhodoval, jestli pojedu do Prahy na DAMU, anebo na JAMU, a tam jsem měl opravdu velký respekt z té Prahy. Mm-hmm. To bylo 99, takže to byly ty nejlepší leta. A tam jsem měl fakt respekt, že se mi tam něco stane v té Praze. A... Jo, to byly 90, ale poslední rok. A stejně se to stalo v Ostravě potom, jako jo, ale, no. Ale to je jedno. No, prostě byl jsem rád, že jsem tady v Brně a no. No, ale studoval jsi 4 semestry. Ano. A když jsi potom jsi šel do Ostravy, do angažmá. Jo. Během studia jsi pracoval v Polárce, to je divadlo vaše? Jo, naše? Divadlo Polárka. Divadlo. Co jsi hrál? Hrál jsem Lindberga. Aha. Já jsem čekala pejska, žíkačku. Ne, my jsme právě s Honzou Mikuláškem tam, což je, určitě znáte Honzu Mikuláška, jeho děda básník, jeho otec herec v Mahenově divadle. A my jsme tenkrát vlastně, to bylo zakázáno vlastně v prváku, to nevím, proč to pořád je, jako vlastně na DAMU a na JAMU se jako zakazuje těm studentům v prvním ročníku hrát. Možná, že by nedostudovali, víš. No, ale jako zakazuje se jim hrát, ale my jsme stejně udělali vlastně v divadlu Polárka. Divadlo Polárka hrálo hodně pro děti dopoledne. A Honza s Petrem Michálkem, který nevím, jestli je děkan nebo rektor teďka, tady vlastně. Rektor. Rektor dokonce. No. Tak... Myslím, počkej, já tak, dobře, nezlob se, Petře. Jako, pardon, já jsem si byla taky stála, najednou jsem se znejsi. Rektor, podle mě. Rektor, no. Že jo, dokonce. Jo. No, tak to bylo... Takže vlastně tam vymysleli projekt, který se jmenoval Bílé noci. Takže se v Polárce, který bylo ultimátně pro děti, začalo hrát večer pro dospělí. Kdybychom měli takovouhle návštěvnost, tak jsme tenkrát byli hrozně šťastní. Jo? My jsme jedno, Vašek Neužil, jsem z ročníků s Janou Plotkovou, Vaškem Neužilem, říkám to, možná to je trapný, ale říkám to takhle vlastně téměř všude, protože to bylo fakt dobrý, protože Vašek Neužil jednou při letu přes oceán hrál tam postavu Mlha. Jo? Lindberg, který letí prvně přes ten oceán, tak má kolem sebe postavy, jako je Benzín, Mlha a jeden velký monolog. Jo? A ten Vašek najednou mi říká, hele, tam nikdo není. My jsme měli prostě rozjetou jako inscenaci, asi 15 minut jsme hráli a on, tam nikdo není. Říkám, jako Vašek nějak improvizuje, ale on tam fakt, tak jsme říkali, Honzo, rozsvíť. A se rozsvítil a tam nikdo nebyl. To se v kostelích stává běžně.
No a taky hraje. Se rozsvítí. A, počkej, a pardon, ale když teda se to v kostele stane, že nikdo nepřijde, stejně to... Proto... Jsem to nikdy nezažila. Mm-hmm. Jako říkala jsem si párkrát, hele, je za minutu a jedem a nikdo tam, ale vždycky přišli. Vždycky přišli, mm-hmm. takže ty a ty a teď už lidi. Spíš není kde sedět. Mm-hmm. To, no, ale kolik, od kolika lidí se hraje divadlo? No, já myslím, že to je jak v kině, třeba od 10 a víc. Od 10, takže ale my choďte. Jsme si vždycky těch 10 těch lístků koupili, aby jsme to mohli potom hrát, ale... Ježíš, to je perfektní, ty začátky. A, no, ale potom jsi šel do Ostravy, protože jsi talent, kdo znáte Honzu i z divadla, ty jsi vyhrál Thálii. Vyhrál, nebo jak se tomu říká, získal? Získal spíš, no. Jo, to není závod, první. Obdržel, vyhrál normálně, ne? Tak jsou tam jako nominovaný. No v té Thálii jako talent, ta kategorie talent do 33 let. Tak ale taky zvažujou mezi jinými. Možná neřeknou jaký, ale vždycky zvažujou. To bylo hrozně trapný. My jsme hráli, to je, není to Mein Kampf od Hitlera, ale je to Mein Kampf od George Taboriho, což je rakouský autor. Hrozně krásná hra o tom, jak do Vídně přijde vlastně takový z Brauna na Inu, takový zarostlej týpek, pardon, promiňte, takový zarostlej týpek, prostě má takový plnovous, jako všechno. A teď, jako, já jsem hrál Žida. V tom, měl jsem dlouhý vlasy teda ještě, a hrál jsem tam Žida, který vlastní noclehárnu, kde se ubytuje právě pan Hitler, Hitler. A je to hrozně fakt vtipná, dobrá rakouská hra. Jo, to už začíná dobře, no. No. A nezlob se Vladimíře Poláku, že to říkám, ale Vláďa Polák tam hrál toho Hitlera a oni se tam přijeli podívat prostě z komise Natálie a na něj. A dali to mně. To je vždycky, jak když s tou kámoškou na konkurs na modelku, vždycky vyberou tebe. Jo, víš, jo. To tak víš, Vladimíre, můžeš být modelka. No, můžeš být modelka. No a tak ty hraješ, vlastně ty jsi v angažmá, takže hraješ kolik představení ročně? Jako docela dost, jako od ledna jsem zjistil, že jo, já jsem byl původně ve dvou angažmá. Já jsem se tady v Brně potkal s Dorou Víceníkovou a s Petrem Štědroněm. Asi taky jako víte, kdo jsou tyhle ty lidi, který vlastně, my jsme si tenkrát na té Jamu říkali v té Martě, kdy jsme se potkávali, že jednou v Praze bude divadlo, mm-hmm. ve kterým budeme hrát, až nám bude 50, tak budeme třeba točit filmy a ono se to potom jako, ne ty filmy teda zatím, ale se stalo, že Dora a Petr mají divadlo na Zábradlí a Honza Mikulášek tam byl vlastně takový, je tam kmenový režisér, no a tam to úplně totálně přetvořilo divadelní jazyk a chodí se tam hrozně pilně, studenti, staří, mladí, je to fantastický tam hrát, no. Ale zároveň musím mm-hmm. říct, že jsem členem činoherního klubu, mm-hmm. kde se taky mění vlastně... Tam je Ondřej Sokol. Ondřej Sokol, Martin Finger je uměleckým šéfem. Mm-hmm. A ty to tam tvoříme, takže já jsem hrozně rád u toho, když se něco prostě tvoří od začátku. A to mě baví, protože když je člověk nahoře hrozně, tak je velká pravděpodobnost, že jako spadne dolů. A když je člověk dole, tak může být u toho, když se něco vyvíjí a tvoří. Jako. Tady jsi taky u vzniku. Já právě jsem hrozně rád, jako já jsem zvědavý, na které televizi to příště bude. No jo, to vypadá na Barrandov zatím, ale zatím mám, zatím, víš co, Agáta teď má nějaký volno, ale... Jaký jsi herec, jsi trémista? Hele jo, vlastně, jo, no, jsem, máš, ale... No, a jak to kromě teda boží krve odbouráváš? No právě tohle to je průšvih, jako tohle to takhle se jako řešit vlastně to moc hodil. Jako nedá, protože tam se člověk zacyklí v tom jednou, no ano, stalo se mi to, jako asi už jsem... Jako, že se zaciklil v alkoholu? No, samozřejmě, no. No to a... se nikomu tady nestalo. My to máme taky až na konci, to není na začátku. Já jsem vám to nabídla dopředu a doufala jsem, že si dáte pak. No. Nejhorší je, když vám někdo jako poplácá rameno a řekne, že jste byl skvělý výstup, že tamhle ten výstup byl super a vy víte, že jste si předtím dal tu vodku třeba. Jo.
a pak už je to prostě... Jo, pak že pak už bez vodky není... No, bez vodky není výkon. Jo, a pak hraješ bez vodky a nepochválí tě. A ty víš, aha, takže talent má vodka, ne já. Vodka do 33 let. Jako. Promiň, to se omlouvám. No a nedali to tomu Polákovi, viď. No ale tak když začne představení a ty ho nějak nastudováváš, že jo? Jakože jako nějakou tu roli svou, kterou dostaneš. Jaký jsi typ toho herce, který se to dopředu naučí, nebo to jako hledá, nebo jako psychologizuješ? Jako... Intuitivní to je nějak hodně, protože to záleží, nejsem tam sám, jsou tam, je tam spousta lidí a ty taky se nějak probudí, jsou někde v nějaký kondici nebo v nějaký atmosféře svého života nebo v něčem a je to spolupráce prostě, no, takže... Takže je to i o tom, v jakým období se potkají ti herci? No, myslím, že právě třeba ten Činoherní klub taky umí prostě dávat dohromady ty lidi pro ty inscenace. Ty lidi v určitých životních obdobích pro období pro ty inscenace. Ne, no prostě jsou to dobře, je to, myslím, že... No prostě jste dobrý. No ano, přesně to jsem chtěl říct, že jsme v dobrý, že tak jsem to v dobrý super. Klubu. Ježíš, děkujeme, děkujeme. Máma učila na textilce, jo? Ne, ta byla celý život od 26 let do svého důchodu plus ještě 2 roky. Byla sekretářkou ředitele na středním odborném učilišti textilním, potom se to stalo integrovanou školou, kde byli potom přijatí kuchaři. Tenkrát, já si pamatuju, jako dítě jsem miloval mapu, kterou jsme měli asi všichni. Ty mapy, že jako tam, atlas světa všeobecný. No, ale takový ty knížky na konci roku se vždycky uchovala nebo zachovala, nebo takový ty, jak se tam vždycky, že jo, tohle, toto. A já jsem, jako, jsme z Moravské Třeba, já mám sestru Kateřinu, dvojče, a že jsme jako fakt milovali to, že když jsme otevřeli tu mapu, tak ta hedva v Moravské Třebové měla takovýhle kolo. Ostatní ta hedva jako po celé republice, já jsem si myslel, že jsme jako New York České republiky, jako textilní, jako no. Jo, ta hedva je z Moravské. Hedva je Moravská Třebová. No, ale Třebová, tak to byl fenomén. Tam, no. A to opět znovu je, ne? A to právě vyrábělo ty děti, které potom pracovali v té hedvě. Děti to vyráběli. No, vlastně, no. Jo, to je taky hedva. Moravská Třebová je Bangladeš České republiky. To je hezký, to je hezký. No, ale máš takový jako hezký styl. Záleží jo, ti na tom? Říct, no, pomalu jo, už jako. Záleží ti. No. Co bys chtěl, aby si diváci, ať už tady nebo na internetu, mysleli, víš, tady tou imidží, jakože, jaký jsi? Že mám rád Skotsko. Glena Hansarda. Jo, taky jsem to měl. Máš? No, jsi že jsi romantik? Sedělo to, ano. Jo, jsi? Jo, no, ale pořád hrajou ty hajzly, násilníky, feťáky a tak dále. A to je protiúkol, viď? No. Akorát ten doktor to trošku jako nalomil, no. Ale... A doktor, takže jsme zpátky. To se mi nepovedlo vůbec. U ordinace? To se mi nepovedlo. Kdo se díval na Honzu v ordinaci? Ano, kromě vás, teda se omlouvám, protože vy nejste vzorek, vy koukáte na všechno. Já jsem taková ta chyba ve statistice. Děkujeme. Já jsem se tam opravdu potkal úplně jako opravdu se světem, se kterým jsem vůbec nepočítal, jak jsou ty sociální sítě. Jsem to někde říkal, prostě najednou vám přijde zpráva Facebookem, že, nebo na Messengeru, že právě kvůli tomu, že vás zná někdo jako doktora, jako primáře teda nějak, a tím pádem všichni mi tam říkali, hraješ primáře, to je přece jako, říkám, OK, dobrý, tak hraju primáře. Pak jsem pochopil, že to je svět opravdu těch nejšťastnějších, jako, jo. Primář a doktor je to úplně nejlepší, co můžete v ordinaci získat. Počkej, v čem? Ale potom vám přijde do Messengeru, jako na základě té Boženy, jako, že ti chodili nabídky. Para... No, to není byla nabídka. Jako frndy ti chodili. No, to byla... Tak jsme v Brně, jako, si to řekneme, ne? Jako primář jste byl... Proč nejste tak hodnej, jako mázl. Na tu, jako, proč nejste tak hodnej na tu Boženu, když máte tak pěkně upravený fousy, jako v tom, při té operaci. Jo, jinak bych vás chtěla. Jo, mimochodem, to je taky zajímavý, jestli teda, když sledujete tu ordinaci, někdo z vás, nebo taky zajímavý, já jsem dlouho nevěděl, jako čeho jsem vlastně operátor, nebo jako ten...
jo. Honzi, ale gynekolog si nebyl, ne? To právě, to bylo to první, co jsem vyloučil. Když jsem koukal pořád, asi po třech týdnech jsem furt koukal do břicha, tak jsem říkal, že jsem ohledně toho peritonea, nebo jak se to řekne asi nějak. Mm-hmm. No a pak jsem tam koukal a ty tam byly třeba, prostě byli tam lidi, kteří nesnášejí pohled na krev a přesto to točí, jo. Ale ona to totiž není krev, se že jo, ona to není krev, ani to není toto, ale najednou, když stojíte u toho a teď tam máte takový střívka, že tam je záběr, že jo, jenom takhle na ten úzký, takhle vám z vrchu jde ta kamera a máte takhle jenom ten vyříznutý, tady jsou všechny ty, nevím co, ty vaty a takhle ty věci, oni vám řeknou, jak tam jsou samozřejmě ty doktoři někde z Motola, nebo tak, který jeden mi zachránil trošku nohu. Jakože jí máš? No. Mm-hmm. Ale to třeba řeknu za chvíli. Tak jo. A tam najednou jsem viděl takový střívka a já jsem říkal, co to jako vevnitř je, že to jako vypadá, takhle bych si nějak představoval jako obsah obsah tenkýho střeva. No, co tam je? Kremská hořčice. No, musíš, no. Aha. Jako, no, bylo to, no, to jsou pro mě úplně, bylo to pro mě fakt, jako, je to jiný, je to trošku... Jo, jako, jo, to, co nahradí už, no. A teď se vraťme k noze. No, a to bylo první nebo druhý ten natáčecí den. Já jsem představení Europeana na zábradlí, což je taková, my jsme to tady hráli nedávno. A já jsem měl pocit, že jsem táhnul vagón, jako, nebo všichni jsme měli pocit, jako to vlastně moc nenarazilo na nějaký pochopení. Je to hodně taková dadaistická hra, my jsme to v Redutě už jako vlastně tady vymysleli, pak se to přetáhlo právě na základě toho, že Petr a Dora vlastně jsou umělecký šéf a ředitel jsou toho zábradlí. A tam jsem si na tom představení, my tam padáme nějak v jedné situaci, a mě nějak bolela noha a to byl pátek, v sobotu jsem to nechal bejt, klasika, to, co normálně asi lidi dělají, že to necháváme bejt, až do neděle, do pondělí, dokud, vlastně, a pak jsem najednou se probudil v sobotu a měl jsem takovouhle bouli u toho a, pardon, a... Já aspoň vidí, že máme zvuk, že je to kvalitní pořad. Jo, že nemluvím tak nahlas, že mám tak pevný hlas. A... No a tak jsem šel na to natáčení, byl myslím první nebo druhý natáčecí den a jmenuje se Otakar z Motola, doktor vlastně z urgentního. Těch nebude moc, Otakaru. Tak je to tak, no. A ten tam byl vlastně jako poradce k těm a já jsem fakt kulhal, byl jsem tam teda taxíkem, abych vlastně nějak postavit se bylo těžký, sednout si, se přelívalo ta krev. No a pak, to jsou takové věci, k tomu se říká burza, to jsou takové kuličky tady na loktech a v těch kolenou. To je jak do toho bouchneš a udělá to tak? Ne. Je to možná tím taky, ale vlastně ono to jako brání tomu, že když člověk jako upadne na to, tak ono to třeba prdne, aha, ale potom si to rychle, to je jak na jazyku máte buňky a já si umím na představení třeba, chlubím se, típat si cigáro o jazyk, ono to vypadá hrozně efektivně, ale jako to ono nedělej. To opravdu fakt není vůbec nic jako pálivýho. A tak prostě člověk používá to tělo nějak jako k tomu divadlu. No a tahle ta burza, ta praskla, a jak máme všichni nějak v sobě prej ty stafilokoky a tyhle ty zlatý, stříbrný, bronzový, tak, nebo jak nevím, jsme vlastně ne? Takový schránky, no, tak, plný plynu tak a červů. Tak on tam nějak vlezl a ono se to zase uzavřelo a ono to napuchlo. No a pak jsem jako zjistil, že kdybych přišel třeba o 24 hodin, to mi říkal ten Otakar, že kdybych přišel o 24 hodin později, tak by mi, protože v Blesku, jestli to můžu říct tu značku. Určitě, to je vynikající značka. Jo, vynikající značka. Taky na pařížské mají, tak v Blesku vyšlo, Hájek málem přišel o nohu, jo, a já jsem se ptal toho Otakara, jestli je to jako pravda, že bych málem jako přišel o nohu, protože jsem si myslel, že ne. On říkal, no kdybys přišel o těch 24 hodin později, tak jo, protože by se to dostalo do kosti, ten zánět. No. Takže bys měl, ale zase bys měl efektní příchod. Takže já jsem vlastně díky ordinaci jako nepřišel o nohu.
ty máš totiž vlastně strašný opravdu štěstí v tom životě. Víš, jakože se ti ty věci tak dějí, že třeba jsi šel do angažmá do Ostravy a díky tomu, že tvůj kolega šel na operaci srdce, tak ležel vedle tvého táty, se kterým se spotkal. Počkej, a teď, no. Teď jsem si vzpomněl, že vlastně tenkrát, když Juraj Deák přijel s panem Fischerem a s Tomášem Mirmanem na to, že budou lovit v Brně herce nějaký do Ostravy mladý, tak Vašek Neužil byl nemocný a nehrál. A vybrali mě. No vidíš to? Vidíš to? Jo, to je takový, to je perfektní. Je to tak, no. No ale od té doby teda, když víš, že jsou takový kuličky a věci v těle, tak... Tak třeba si dáváš pozor na ten životní styl a tak? Už jo. Já jsem totiž slyšela, nevím, jestli taky čtete. Že ne? Právě že jo, že se otužuješ. Já jsem slyšela. Už si dávám pozor, už chci proměnit svůj život, otužuju se a jezdím na kole. To jsem třeba, nechci se smát, ale to kolo tak mě pobavilo. Tak směj se správně, protože kolo je v Moravské Třebové už rok. Jako to tvoje, ne, naimplementovali tam to vynález. Kolo a to je tam v Moravský Třebový, někdo na něm jezdí jiný a odírá to, prostě padá na tom. Ale jo, máš pravdu, no, ale já jsem třeba to utužování jsem bral právě kvůli vůli, jako no, ono to pomůže na vůli. Na bouli? Na vůli. Na vůli. No. Na vůli pomůže otužování, já se taky otužuju. Byl jsi letos? Teda letos, to je krátký. Loni? Jako kde? No se otužovat někde, nebo jak se otužuješ bez sprše? Já dělám normálně takovou tu sprchu a tak, já si nekoupuju takový ty boxy. Rukávě. Ne, tak ono se má začínat takhle, že jo, a tohle, ale je to fakt, ale ne, musím fakt, jako musím se fakt já budu jako mít talk show 10 let jenom kvůli tomu, abych tě pozvala, jestli jsi posunul to už třeba na břicho. Ještě to se těším, 20, 30 let, kdyby to bylo výborné. Jo. A tady bude ta sprcha. Budeme mít tam slouchátka. Budeme to. Dobře, no. Tady bude ta sprcha a budeme si to dokazovat. Či? No to jo, to by bylo super. V těch starých tělech. V těch starých tělech, no, no, no tak a třeba, bude, třeba nám Bůh dá nový. To by možná Berlín mohl... No jednou jo. No. V Německu mohl být super představení vlastně. Ježiš, to je perfektní. Tak to je Honza Hájek, jupí. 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 Jupí.